Szporcel. Dám ti čerstvou vodu, to tady zbylo. Děkuju, budu moc rád. Ano? Je tady horko už teď. Už je tady, tady bude hůř ještě. A tady to jede dneska, tady to je rozjetý takový. A... Kde máš šátek? Ve futrále, v šatně. Já jsem přemýšlel, že ty ho nenosíš v poslední době, že jo, takhle před volbama. Já už ho nenosím 15 let v poslední době. Jo, jo, jo. Já jsem si říkal, jestli to není právě z toho, aby si nebyl obviněn z podpory nejmenované politické strany. Určitě ne. Ale byl takovej jako... To výrazný prvek. Byl to samozřejmě výrazný prvek, ten jsem vyměnil za tento jiný výrazný prvek. To jsem se chtěl, ano. Slavné modré hously prý zní lépe než Stradivárky. To nevím, ale zní báječně. Je jim 16 let, jsou z roku 2005, postavil je náš nejlepší houslař Jan Špidlen a za těch 15 let nebo 16 udělali neuvěřitelný pokrok. Takže jsme se spolu zžili, protože nový nástroj jako housle je takový nerozehraný, to dřevo se musí správně rozezvučit, rozvibrovat a tak dále. Takže ono trvá pěknou řádku let, než se z těch houslí stane opravdu jako absolutně světový mistrovský nástroj. Proto ty Stradivárky jsou tak dobrý, protože už je jim 300 a něco let a protože na ně hráli ty nejlepší z nejlepších. Tak já se snažím z těchto těch udělat nejlepší z nejlepších a oni už takřka jsou. No dobře, a co se dá vymyslet v 21. století na houslích konstrukčně nový? Já měl pocit, že za ta staletí jsou dokonalí. Hmm. Oni jsou dokonalí, protože vlastně z každého koutu houslí to dřevo opravdu vibruje. Je tam neskutečný tlak, jak na kobylku, tak vlastně i tadyhle v tom šneku. A když je Honza Špidlen tenkrát stavěl, jako kdybychom vzali tyhle ty housle a porovnali je s těma opravdu normálníma jakoby Stradivárkama, tak bychom viděli, že jsou trošičku konstrukčně jiný, ty F, tady ty otvory jsou trošku jiný, ta hlava je trošku jiná a tak dále. Ale vlastně dá se ubrat jako, nebo přidat jako půl milimetru, možná milimetr, aby se to opravdu, protože jinak by ty housle se prostě rozbily, ty by nevydržely ten obrovský tlak. Troška, ty už jsi s nima taky jednou spadnul, pokud vím. Já jsem s nima taky jednou omylem spadnul. Po generálce. No, potom už ten tlak nevydrželi, no. Já jsem hrál pro svého vinaře Staňu Marla. Jo, tak to vlastně, bylo něco. No, ale ono to bohužel vůbec nesouvisí s alkoholem, protože já jsem měl generálku a oni, protože tam jsem byl já spousta báčných kamarádů a umělců. A ve Velkých Bílovicích mají takový kulturák a oni neskutečně vyleštili podlahu i schody, aby to opravdu jako bylo nobl. No. A mně se to stalo osudným, takže já jsem z té scény šel po těch schodech, které byly vyleštěny, i když 80 let starý, takže už vůbec neměli hrany. No a já jsem stoupnul na první schod a udělal jsem těch 7 schodů a ty housle jsem měl takhle. Tak pak už jsem to nevydržel, takže jsem s ní takhle třísknul o tu zem a ty někam podlítli a já jsem fakt nevěděl, kde jsou a co s nima je. Takže mi je potom kamarád nebo vlastně spoluhráč z té cikánské kapely, ze kterou jsem tenkrát hrál, tak mi je takhle dones, tenhle mi takhle jako teda dones, tak jsem viděl, že jsou vlastně netknutý, i když ten krk jsem držel v ruce. Takže to tělo bylo pryč, to bylo samostatný a ten krk jsem pořád měl takhle v té ruce. Jo, ale věděl jsem, že když to není tady všude možná jakoby na prasku, no, jo, tak tohle to už se potom dá dohromady. A zvuk pořád kvalitní. Oni se ku podivu vylepšili. Jo, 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 takže pokud máte nekvalitní housle, jim s nima od schody. Přesně tak, ale já už bych to nechtěl zažít, protože to bylo opravdu, jak kdyby vám mi spadlo vlastní dítě. To byl jako příšerný pocit. Byla to oslava narozenin a já jsem vlastně tam odehrál na cizí housle a protože jsem byl tak skleslej, tak jsem radši odjel, protože já bych tam neměl co slavit. To tomu rozumím. Proč modrý? Že většinou housle všichni známe jsou takový jako hnědý, červený. Hnědý. Jsi nějak jako expert na housle nebo co? Ne, já jsem viděl, že hledáš to správný slovo, jak jsem ti pomohl. No, housle jsou jakoby od žlutý přes červenou až k hnědý. Slyšíš? Samozřejmě. A já jsem, mně se modrá líbí, já mám modrý oči.
Jo, to jsem, tak jsem, a protože jsem chtěl trošku, to housařský řemeslo je opravdu velmi, velmi tradiční, moc se toho nedá udělat, ale já jsem na tom setkání vlastně nejlepších housarů světa, kde jsme vymysleli tenhle ten nástroj, to bylo v Itálii v roce 2004, tak já jsem jim říkal, prosím vás, milí světoví housleři, udělejte něco modernějšího, jste příliš takový, jo, těžkopádný, zaprdlý. Je to příliš tradiční. Udělejte třeba, já nevím, fialový ty housy, nebo něco, nebo tady udělejte mrakodrap třeba místo, jo. A oni na mě, já vždycky jako předbíhám dobu, tak oni na mě koukali, jakože jsem se samozřejmě úplně zcvoknul, ale pak teda u sklínky vína slovo dalo slovo. Já jsem říkal, Honzo, Špidlené tedy, Honzo, udělej mi modrý housta. A on říkal, já mám tady v šupleti, teda doma v Praze, mám v šupleti takový koncept tohodle z toho vlastně nástroje, takže mi ho vyrobil. A od té doby já nehraju na žádný jiný nástroj, i když mám doma, ale právě ty nový nástroje se potřebuji, aby se na ně hrálo. Takže opravdu jsou světový. Proč tam nemáš ten mrakodrap? No, protože jak jsem už vysvětloval, tak každý kus vlastně znamená, že by tady byl jako jiný tlak. Takže já si myslím, že by se to rozpadlo. Ale je zajímavý, že třeba i takováhle malinká, vlastně ten šnek, nebo ta hlava, jak je nesmírně důležitá ke zvuku houslím jako takových. Když se podíváš, tak je to vlastně vykrojený tak, že skrze to vidíš, ten šnek. Okay, jo, když se podíváte, když to kamera zabere dobře, tak vlastně hmotnost tohoto šneku, této hlavy, je menší než těch normálních. Jo. A to znamená, že ty housle vůbec nehrajou, nebo hrajou velmi, jako kdyby si prostě na ně hodil. Rýmu. Jo? Nenapovídáš přesně, vůbec. Přesně tak, jo? A nebo, takže já mám tady takový olomněný závaží, jo? Aby ten šnek měl správnou hmotnost. Jo. Zase, když je to moc těžký, tak to hraje jak trumpeta. Housle jako trumpeta. No. Je to jako velmi opravdu zajímavý. Zajímavý řemeslo, krásný. Jo. A tebe přivedl prosím tě k houslím kdo? Protože to je specifický nástroj. Když se začneš učit na klavír, tak ťukneš, možná nehraješ rytmicky správně, ale furt to vydává tón. Je to tak. Tenhle blbý nástroj nevydává tón. Ten vydává takový skřípání. No, předveď to, když se učíš jako dítě. No, když se, tak to asi všichni znají, že? Ale když se učíš jako dítě, já jsem nejdřív se učil tak, že jsem brnkal, co je celkem jednoduchý, jo? Tak, ale když vezmeš ten smyčec a potřebuješ vybalancovat ty ruce, což je na tom vlastně to nejtěžší, tak všichni víme, jak vržou housle, že viděli jsme to i v nějakých filmech, tak jako já jsem hrál jako první skladbu Sedíliška pod dubem na koncertě a tak to asi muselo znít jako... No takhle to neznělo, ale předtím, než jsem se to teda naučil, no... Takhle jsi odehrál první koncert? No, říkám, že ne. Ale předtím, jako když člověk začne, to malý prťátko, tak je to opravdu pro tu rodinu a ty blízký velmi těžký. Protože, no tak logicky. Protože, jak správně říkáš, když sedneš ke klavíru, dáš tón a je to jasný. Když sedneš k violončelu, tak sedíš, máš takhle čelo mezi nohama, takže ta pozice je jako úplně jiná. Všechno jde vlastně dolů. Zatímco ty housle, jo, když si stoupneš, tak se tak jako musíš jako vybalancovat, zaklonit. Teď tam ty housle dáš a oni by ti tam měli takhle držet. A teď vlastně tato ruka balancuje. Jde jakoby dolů a tato zase nahoru. Takže většinou člověk udělá tohle. Víš? To ještě jde. A pak jde to, jo? No tak furt lepší. Chceš horšího něco? Jo? A pak musíš se prostě učit, no. To je Sedíliška? To je A-dur stupnice. Ale jo. Je podobný. No a to byl první koncert, ne, Sedíliška? V 5 letech, ano. V 5 letech. No, Budějcích. To jsi musel mít strašnou trému. No já jsem, jak vypadal první koncert? Já jsem trému neměl, protože maminka mě den předem donutila hrát šatnářce na plavickém bazénu. Já jsem chodil plavat. Šatnářce na plavě? No, já jsem chodil... Tam muselo být vlhko. No, šatnářce, ne úplně u bazénu. No, ale takže tam to šlo. Já jsem prostě chodil plavat a moje maminka, učitelka, řekla, že si to musím ohrát. A já jsem normálně introvertní dítě, introvertní člověk, takže já, pro mě to bylo absolutně jako utrpení hrát tam nějaký šatnářce, o který jsem třeba si myslel, že jí to ani nebaví. A teď tam chodili ty lidi okolo
A to je pro mě úplně jako nejhorší utrpení, když nehraju pro někoho, o kom aspoň vím trošku, že ho to jako baví. Jo? To bylo stejný, když jsem hrál vlastně v New Yorku, v metru, tak to bylo podobné. Já jsem si tam sice vydělal spoustu jako peněz naštěstí, ale ten pocit, že ty lidi to vlastně nebaví, je jako pro mě krutej. No. Že já rád hraju pro lidi, kteří přijdu na koncert a vědí, že jdou na mě a to je jako fajn. Vidíš, Kovi, kdyby si v New Yorku hrál na housle, mohl jsi vydělat peníze? Ne. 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 Jo. Já se obávám, že by to neklaplo. To říká někdo, kdo říká, sedí liška, vole, no tak já nevím, je to běží liška, ne? Snad, sedí liška pod stromem. Sedí liška k táboru, vole? Sedí liška pod stromem. Sedí liška, že se jmenuje sedí liška pod stromem? Sedí liška pod dubem. Tak pod dubem, no. Hele, já byl v stromu s dubem blíž než ty s táborem, jako. To přiznej. No jak je sedí liška pod dubem? No takhle. No takhle, no vidíš. A jak je sedí, a jak je běží liška k táboru? No. No a... To je dobře. Tak je to v A-dur. No. Tak on je zápasník, jenom to je vymlácená hlava, ale... Jo, děkuju, budu potřebovat. Ne, prostě takhle si začínal. No ale v New Yorku to muselo být těžký, pokud já vím, to si nezažíval úplně nejlehčí období. Já vím, že jsi tam studoval na velmi prestižní škole, ale... Vlastně v New Yorku to bylo jedno z nejlepších období, který jsem měl, ale neměl jsem žádný peníze. Tak jako jestli myslíš toto, tak ano, já jsem studoval na proslulé Juilliard School a u svých idolů Itzáka Perlmana a Dorothy DeLay. Ale byl jsem tam jeden z nejchudších studentů, takže jsem si vzal vlastně byteček pro najmu, vlastně ne byteček, jednu místnost v bytě, kde běhalo asi 20 koček nekastrovaných. Nebylo to vůbec opravdu jako nic moc. Ale protože jsem fakt neměl ty peníze, tak jsem právě chodil do metra, kde jsem hrál a vydělával. A vydělal jsem si za jednu hodinu $60, což bylo daleko víc, než byla tenkrát hodinová americká průměrná mzda. Takže to docela šlo, protože mě občas něco posílali rodiče, co ušetřili, to bylo v 95. 6. roce, opravdu. To bylo jako těžký. A já jsem se úplně uskromnil, nejedl jsem maso, stal se ze mě vegetarián, abych neutrácel zbytečně na maso. Jediné, co jsem si dovolil, bylo chodit na koncerty a na opery, mm-hmm. abych to měl tedy opravdu jaksi spojený s hudbou, ale jinak jsem jedl jenom špagety s kečupem a cvičil jsem na housle a fakt jsem se totálně soustředil na to, abych si z těch 2 let v New Yorku a vlastně z těch celých 5 nebo 6 let v Americe odnesl 100% to nejlepší. No a to se zřejmě podařilo. Mimochodem, ty jsi tam studoval s bratrem, který tam studoval na violončelo? My jsme byli taková ta první generace v 91. roce, co měla tu příležitost a možnost odjet. Dokonce my jsme odjeli do Dallasu na Jižní metodistickou univerzitu. Dokonce to tenkrát to bylo tak, že ta univerzita hledala nové skvělé studenty a lovila i ve východní Evropě. Takže oni chtěli povýšit jaksi úroveň té školy a toho hudebního departmentu. A tak nám platili nejen školné, ale i živobytí. Ty první tři roky. Jenomže já jako komunistický dítě jsem vůbec neuměl s penězma jak si hospodařit, takže jsem je okamžitě utratil, ale utratil jsem je teda za CDčka, zase jako za hudbu. Takže tam jel se mnou brácha, to bylo skvělý báječný violončelista, a potom po těch třech letech v Dallasu už jsem byl už potom vlastně 2 roky v New Yorku. Byla to úžasná škola, každému to doporučuji, ale teď už kde jsou ty časy, že jo? Dneska už si na to musí každý vydělat, a je to... Už jsme ten normální stát, tenkrát jsme byli ta východní chudá Evropa, což mě hrozně pomohlo. Ale kromě toho, že jsi hrál v New Yorkském metru, ty jsi hrál na různých místech? Pokud vím, v jeskyních, na vysokozdvižných plošinách, na Ukrajině to bylo kde? V tramvaji, v autobuse? Taky, no. Taky. Na letišti Václava Havla. Já se snažím hledat nový prostory. A jaká tam je akustika třeba v autobuse na Ukrajině? No, když to jede, tak dost špatná. Že? A to jsi jezdil konečně. A hrál? No, ujel jsem pár stanic a pak jsem zjistil, že se stejně neslyším, tak to nemá cenu, ale snažím se jako hledat prostory. A v jeskyních, když tam lítají netopíři? No, poprvé jsem hrál v mladických jeskyních a ti pořadatelé mě
vlastně bylo to v létě a oni mě celý vlastně jaro nebo pár měsíců předtím mě neustále zvali, přijeďte se sem podívat, uvidíte, jaký to tu je. Já jsem si říkal, je to, co bych řešil, že? Vůbec mě nenapadlo, že v jeskyni je tak příšerná zima pořád. Jo? Takže jsem tam dojel, zjistil jsem, že je tam hrozná zima, byla tam nevím kolik, 12 stupňů, nebo kolik je v jeskyni. A i když jsem měl ve smlouvě asi 17 nebo 18 stupňů, že pod to nehraju, no tak jsem samozřejmě, Máš ve smlouvě, no. Jako kolik musí být stupňů minimálně? Jo, no jistě. No jde kvůli houslím, jasně. Ne, kvůli houslím, no, ne, housle to vydrží, ale kvůli mě. Protože já pak nedokážu udělat ten výkon. Já to potom nedokážu zahrát, když mám stuhlý prsty, tak to prostě neběhaj. Takže minimálně 17 maximálně? Maximálně tam nemám teda. Jsi zapomněl, jaký tady je vedro. Maximálně bych tam mohl přidat. No, myslím, že to mám 17. To je takový jako úplně ten nejmenší limit. No. Nejlepší je tak 21, 22, taková ta normální teplota. No, nicméně jsem tam teda přijel, řekl jsem, já to odehraju tak. Oni mi dali nějaký baloňáky, navalili mě, dokonce mi dali rukavice, ve kterých se sice nedá hrát samozřejmě, ale abych to tam teda vydržel, abych vydržel mezi skladbama aspoň. A pak jsem hrál a opravdu tam ty netopíři lítali. Bylo to úplně surreální. Jasně, hudbu z Batmana si hrál. Bylo to krásný. A je nějaké místo, kde se nedá hrát? Já ne, určitě nějaké místo, kde se nedá hrát. Dakar třeba. Proč bys na poušti nemohl hrát? Taky myslíš, že jo. Na Dakaru se dá hrát. Luboš Brabec hrál v Antarktidě nebo kde, že jo? Takže jako hrát se dá všude, i když on hrál někde v té vyteplené místnosti, že jo? Neúplně na tom ledu, ale jako když je zima, tak se fakt nedá hrát a ještě se může stát, když je mínus, že ty housle nebo ten nástroj prostě praskne tou zimou, logicky. Jo, to není dobrý. Jo, to ty to vydržej, ty už jako jsou zvyklí, že jo? Ty už jsou zvyklí na leda, co? Jo, já si říkám. Prosím tě, bychom taky měli trošku zmínit, že ty vydáváš nové album. Ano. Když mě to jako napadlo, že ten mráz, tak to má podtitul Mount Everest. Mount Everest z houslového repertoáru, to má podtitul. To je přesně co, Mount Everest z houslového repertoáru? To je přesně, že na tom albu, který se jmenuje Paganiniana, tak jak už název napovídá, tak je o Paganinim, o skladbách, které jsou inspirovány tímto, nebo byly inspirovány tímto houslistou vynikajícím, takže jsou tam ty nejtěžší kompozice a nejtěžší skladby pro housle vlastně kdy napsaný, proto jsme dali ten podtitul Mount Everest houslové repertoáru, jakože to je úplně to top. A na to fakt potřebuju teplo. No to je jasný. Abych, jo? Tady je teplo dost. Jako, ale... Tady se ti to bude rozlaďovat. Ale co potom dál, když teda vylezeš na Mount Everest? Pak už si můžu říkat houslový virtuos. Zatím ne. Omlouvám se, měl jsem pocit, že jsem si zval houslového virtuosa. Přidáš příště? Kolik hodin denně cvičí houslový virtuos? 3-4. Jako denně, opravdu? Stále, no. My jsme jako hudebníci vlastně jako vrcholoví sportovci. My musíme každý den, a tady u těch houslí se jedná o, nevím, milimetrech, půl milimetrech, že, aby to bylo opravdu jako čistý. A je důležitý být ve formě a je důležitý mít ty prsty rozběhaný. Akorát, že oproti vrcholovému sportovci já chci vydržet do 75. To je ještě nějaký pátek, takže já potřebuju být uvolněný, potřebuju, kromě housy, ještě potřebuju jaksi cvičit, dělat nějaký cviky a abych prostě vydržel. Prosím tě, to musíš hodně asi nějaký sport dělat, posilovat, ne? Já dělám nějaký kliky a dělám protahovací cviky a skropovačky a tak. A plavu samozřejmě, protože plavání, to vím od malička, že... Já se směju jemu, já vůbec, Pavle, ježišmarja, já vás strašně rád poslouchám, já jenom to je jako... jsem přesně věděl, kam mířil, jako jo, takže to je... Ne, to je... Fakt? Tak to jsi jedinej. Nejenom, že to je prostě hrozně důležitý být ve formě v každý jaksi, v fázi, nejenom tady jako na houslích, ale i na těle a samozřejmě i tady. No to je určitě. Psychicky tak dále. Všechno je v hlavě, to už tady jeden moudrý pán říkal. Jo, všechno je v hlavě. No ne, já vím, že třeba kytaristi mají takový ty mačkací, aby vydrželi jim prsty, tak jsem si říkal, že to musí na tom hodně makat. Co se stane, když praskne struna? Tak, no, když praskne struna, tak většinou praská tahle ta nejtenčí, ta E. No. Tak když hraju sám, tak jdu do zákulisí a dám tam novou strunu. Když hraju s klavírem, tak vlastně dělám to samý. Počkej. Co? Klavír počká. No jistě, no tak klavír i diváci počkají. No. Ale když hraju s orchestrem, počká. Tak to už se mi dvakrát stalo.
tak to je trošku jiná situace, protože tam už ti jiný houslisté a ti jiný nástroje jsou. takže se to řeší většinou tak, že když ta struna praskne, tak já přestanu hrát, podívám se na toho nejbližšího, což je koncertní mistr, ten, co sedí nebo tady hned za mnou, a vyměníme si nástroj. Já si vemu ten jeho a snažím se najít v té skladbě a hrát dál. A mezi tím ty housle, jak jsem jednou potom zjistil vlastně v Americe, tak ty housle šly jako štafeta od pultu k pultu, až ten poslední houslista odběhl, dal tam svoji strunu novou a když jsem dohrál tu jednu část, tu jednu větu, tak ty housle zase přišly naspátek a ten koncertní mistr mi dal ty moje housle, abych mohl pokračovat. A pokračovalo to, něco nepoznalo. Takže je možný vyměnit tak do strunu. No je to velmi efektní. No to jo, to věřím. Když hrajete na svůj. Když se jako tak najednou to udělá takový lupne to, teď tady to trčí, já se strašně leknu, protože buď to praskne tady, anebo tady, a to potom znamená, že vlastně tě to může i zranit. Jistě. Mnohdy. A pak se tam najednou něco děje, že jo, kromě té skladby. Ta hudba zní pořád dál, ty housle jako solo tam najednou nejsou. A teď já se otáčím, dávám ty housle Kovimu, Kovi mi dává jeho housle. To je hrozně. Jo, myslím, že to je hrozně, jako, že to je cool prostě pro ně. No. Ne, že bych, jako Paganini, když se dostane zpátky k desce, že a k němu, tak on si jako údajně nařezával ty struny. Což asi úplně není pravda, protože tenkrát byly struny, které praskaly, tenkrát byly opravdu jako střevový, tohle už jsou takový struny, které opravdu jako vydrží. Ale on se vlastně dostával do stavu, a možná, že to dělal tak, že hodně tlačil, takže ty struny schválně praskaly. Takže on končil mnohdy své koncerty tak, že mu popraskaly ty tenčí struny a zbyla mu jenom ta jedna a on dohrával tu skladbu na ty jedné struně. To je jedna z mnoha legend o tomto báječném houslistovi, ale může to být klidně pravdivý v té době. Tomu se říká show business. Ne, to bylo opravdu jako úžasný, protože hrát jako tady. To je vlastně tato nota, čo? C, kterou mám tady na E struně, a když se dostanu. Jo, a tohle celý on musel prostě tady jakoby zahrát, no. Šikovnej pán. Šikovnej. No je, on byl jako úžasný a proto jsem moc rád, že jsem tuhle tu desku natočil, protože je pro světový vlastně vydavatelství Hensler, obrovský německý, půjde do celého světa. Máme velký štěstí, nebo mám velkou radost, že vyšlo v České republice 1. září a do světa půjde až 1. října. Takže máme tady privilegium, dokonce ten booklet, když si koupíte to fyzický CD a já na to nedám dopustit a furt miluju fyzický CDčka, tak i booklet je v češtině, nejenom v angličtině a v němčině, ale taky v češtině, což je opravdu moc, udělalo mi to velkou radost. No. A teďka vlastně na to album vyjíždím na turné, už jsem vlastně vyjel na turné, takže to budu ukazovat živě tenhle ten Mount Everest i mým fanouškům a posluchačům, což je jako moc hezký, moc se na to těším už. Jo, to mi taky. Takže vás žena dlouho neuvidí doma. Kdo doma hraje druhý housle? My jsme rovnocenní s Bárou. Aj, jo, takhle. To říkají všichni manželé většinou. Musej. Ne, tak já to turné má 16 koncertů ve 13 městech, končí 31. října v Praze, tady jsem 5. a 6. října a opravdu to bude takový hezký jako počin, jo, ukázat tyhle skladby živě a já opravdu jako dřu, protože oni jsou fakt těžký. A chci, aby to bylo světový, nejenom na té nahrávce, ale taky na tom živě, no. A ta celá rodina musí poslouchat? To má vlastně zadarmo ty vaše. No tak my jako rodina musí poslouchat, tak samozřejmě, že rodina musí poslouchat. No. Ale u nás je to tak, že manželka, že Bára Kodetová je nejenom herečka, ale taky skvělá zpěvačka. To je pravda. Takže ona cvičí svůj zpěv, ona zpívá hodně, krásně. A naše dcery... Opravdu. A naše dcery, jedna hraje na violončelo a zpívá, ta mladší Sofie,
Violeta, 14 letá, půjde dělat zkoušky na konzervatoř, hraje na housle. Dobrovolně. A, no jistě. Jistě. Jako jak jinak od 5 let dobrovolně. No jistě. Samozřejmě, jako já jsem hrál sedíliška dobrovolně. Sedíliška pod dubem umí. No sedíliška, no tak každý v těch 5 letech hraje dobrovolně, že jo? Ale já jsem jako měl obrovský štěstí, že jsem měl vážného pana učitele prvního a on mě naučil milovat ty housle a mít rád hudbu. A to je obrovský dar, který mi dal. Já jsem byl velmi talentovaný dítě, ale on mě naučil, jak si tu hudbu mít opravdu rád. Což mi zbylo do dneška, že já miluju svoji práci a nechtěl bych ji vyměnit za nic na světě. Takže u nás pořád něco vlastně zní a hraje. To musí být krásná domácnost. A děti podědili talent? Vy jste mimochodem pojmenoval dceru Violeta? No, Violeta, no. Což přeloženo do češtiny, co? Housleta? Housleta. No, já mám vlastně 3 dcery, ještě jsem, teď už je to velká slečna, 20 leta, ale od 3,5 let jsem vychovával Bářinu dceru Lily. No a naše první společná, když jsem viděl ten ultrazvuk, tak ona měla ty ručičky takhle. A já jsem říkal, hele, ona je na kánoji, ona pádluje, jo? Ale paní doktorka s Bárou říkali, ne, ona hraje na housle. A protože jsem se ten den taky dozvěděl, že to nebude kluk. Což nevadí. Což samozřejmě nevadilo. Mm-hmm. Ale Bára tvrdí, že jsem na 10 minut stichl. Ale to tak, ne, vůbec ne, vůbec ne. Tak jsem dostal tu příležitost ano. Dát jméno. A že jsem chtěla, aby to bylo jméno hudební, tak samozřejmě první mi takový napadlo, že by to mohla být trumpeta, což to by úplně, měla v životě krásný. Což úplně nebylo jako ono. A pak teda, když držela ty housle, jakoby, tak Viola se mi nelíbí, to je příliš tvrdý takový, tak jsem říkal, tak by to mohla být Violeta. Tím pádem malá Viola, což znamená housle, jo, takže taková housleta česky. A taky Violeta je hlavní postava Traviaty, nádherný opery Giuseppe Verdiho. Takže ona má prostě nejenom ve svým jméně, tak má spousty té hudby. Takže vlastně nemůže v podstatě dělat nic jiného, než hrát na housle. Ne. Ne. Ví o tom? Já si myslím, že si to uvědomuje velmi dobře. Ale samozřejmě obě ty naše holky, tím, že jsou športslovy s tím jménem, tak to mají jako těžký. No. Tak každý na ně, jako ještě samozřejmě v té hudbě, že? Tak každý od nich rovnou něco očekává, když mají takovýho otce. No hodnýho. V dobrým hodnýho, samozřejmě. Hodnýho, no, tak si myslím, že to mají. A navíc by to byla u vás myslím, taková... že to mají těžký. Mají. Taková dlouhá tradice. Existuje taková legenda, že vy jste nějaký dávný potomek, nechci říkat přímo levoboček, hrabete Šporka? Je to jedna krásná legenda. Já bych byl velmi šťastný, kdyby to tak bylo. To se vám neděje. Protože hrabě Špork miloval umění od Johanna Sebastiana Bacha, si nechal psát kantáty a tak. A údajně tenkrát, když měl někdo levobočka, tak aby se... protože byli levobočci oficiální vlastně, tak aby se to poznalo, že patří k tomu Šporkovi, tak se tam dala ta koncovka cel. Což je krásný, že je to krásný. Asi to není pravdivý. My jsme pravděpodobně přišli před Napoleonem, mý předci asi utekli, nebo z té tatínkovo strany, utekli z Francie. Ale tohle to by bylo moc krásný. Ta hudba jde tou naší linií, vůbec ta kultura a ty housle jako takový, vůbec vlastně my předci všichni možní hráli na housle, což je krásný. My jsme kantorská rodina, že? Uh-huh. A kantoři hráli na housle, že na co jinýho, klavíry nebyly, v těch normálních školách jednou za týden se šlo do kostela, hrálo se na varhany, ale jinak prostě hráli obecná škola, to, že prostě hráli na housle. Takže je celkem asi logický, že já na ty housle hraju taky. Můj dědeček, který sice nebyl kantor, ale byl strojvedoucí tady v Holešovicích na nádraží, jezdil s vláčkem, tak ten hrál taky na housle. Jako když jezdil?
když jezdil, ne, ale když přijel, tak si zahrál na housle, hrál většinou krásnou píseň, která se jmenuje Poslední růže, to je slavná irská písnička, dokonce ji mám na tom albu, takový vlastně nejtěžší variace, který napsal Ernst, slavný houslista v čase Paganiniho, tak hrál tuhle tu Poslední růži. A vždycky s tou lokomotivou, když si na něj vzpomenu, tak si zase vzpomenu na Dvořáka, který napsal humoresku a o humorese se říká, že to vlastně je takový to cvakání těch kolejí, že proto to napsal. Protože Dvořák miloval vlaky a chodil se dívat na hlavní nádraží, jak tam jezdí. A když nebyl na hlavním nádraží a byl v New Yorku, tak se chodil dívat na lodě, protože on říkal, že ty jednotlivý šroubečky, jak je to vůbec možný dát to takhle dohromady a udělat z toho tuhletu lokomotivu. Takže i ta technika jde s hudbou a ta moje rodina vlastně je prostě úžasně hudební. Maminka taky byla učitelka. Prostě ta hudba je prostě naše. Prostě to takže tak co by ty holky naše mohly dělat jinýho než hudbu? No nic jinýho prostě nezbejvá, říká Pavel Šporcl. Dalšími hosty dneska byli Jakub Štáfek, Tomáš Ouředníček, Kobi a Pavel Šporcl. Já si myslím, že když už stojíš, jestli bys třeba sedí liška k táboru, nebo běží liška pod dubem nedál, nebo něco. Může to být něco těžšího, ale abychom to poznali.